Vrkanec. Jágr, jeho střela. Tuto spolupráci vzpomínají dresu rytířů. A teď Melka, jeho střela, gól! Rytíři jdou do vedení a zmíněný Petr Vampola připravil nádhernou střeleckou pozici pro Antonína Melku, který si střelou na vzdálenější. Zajícovi ten puk sjel a dopředu se žene Dostálek, Klíma, Dostálek. Dostálková střela, výborně Cikánek byl připravený. Pozor, teď dopředu uhání Lukáš Anděl a Jágr ho nestíhá. A Anděl zkusí rád Říha ve vlastním obraném pásmu. No a ta jeho přihrávka byla velmi nepřesná. Odraz od mantinelu a Juraj Bezuch vyrovnává na 1-1. Jágr. Našel Plekance, Plekancova střela a Hondík kryje. Dokázal udržet útočné pásmo pro Strnada. Strnad zkusil na přední tyči najít někoho ze spoluhráčů, našel Antonína Melku, je to 2-1 pro Rytíře. Důrazný Antonín Melka zaznamenal svůj druhý gol v utkání a Rytíři jdou do vedení. Plekanec. Na Jágra, jeho své gol! 3-1 pro Kladno, první zásah Jaromíra Jágra v playoff. A možná trochu satisfakce za tu smůlu, která se mu lepila na paty. Za ta vyloučení, za ty potyčky. Teď přichází na... Kehar. Keharova střela, dobrý Honzík a ještě jedna dorážka. Patrik Machač ještě doráží, další dorážka Martina Kehara a je to gól 4-1. No nakonec je dopředu Plekanec, protáhl se mezi obránci Tomáš Plekanec, jeho klička, David Honzík si poradil. Dokázal zakročit betonem utyčky, ale tady bude trestné střílení a za brankou sledujeme další potyčku. A je to gól, Plekanec zvolil střelu a nachytal Honzíka. Nádherná střela švihem na lapačku a zaskočený Honzík možná trošičku čekal nějakou klíčku.